Každý člověk má ve své krvi určitou hladinu pohlavních hormonů, která je závislá na různých okolnostech, na stadiu vývoje a tak dále. Tyhle pohlavní hormony mají za úkol, jednak je to vývoj pohlavních orgánů, pak vývoj sekundárních pohlavních znaků, jako ochlupení a ještě další, řada dalších funkcí. Většina buněk organismu má na povrchu určité místečka, kam se tyhle pohlavní hormony vážou a těm místům se říká receptory. A právě cestou těchto receptorů potom pohlavní hormony realizují svoji činnost, ovlivňují činnost organismu, včetně třeba centrálního nervového systému. Některé nádorové buňky mohou mít na povrchu svých buněk tyhle receptory po pohlavní hormony, které potom můžou působit jako růstové hormony pro ty nádorové buňky, to znamená při vyšší hladině pohlavních hormonů se tyhle buňky množí a naopak, když tu hladinu snížíme, může dojít k jejich útlumu až odumření. Tenhle fakt se dá využít pro léčbu určitých nádorů a jsou to ty nádory, které vlastně jsou závislé od hladiny hormonů a jsou to hlavně nádor, zhoubný nádor prsu a u mužů zhoubný nádor prostaty. Jednak je to základní věc odstranit orgán, ve kterém ty pohlavní hormony jsou produkovány, což znamená, u žen jsou to vaječníky a u mužů jsou to varlata. Můžeme odstranit buď chirurgicky, anebo v dnešní době máme možnost použít i chemické látky, které vlastně utlumí jejich činnost, takže tyhle hormony neprodukují. Taková speciální situace je u žen, které jsou po přechodu, kde vlastně vaječníky už nejsou funkční, ale ženy si vyrábí ty ženské pohlavní hormony v tukové tkání proměnou z mužských pohlavních hormonů, které v těle mají. Takže v tomhle případě můžeme zablokovat tu proměnu hormonů mužských na ty ženské. Druhou takovou zásadní cestou je možnost ovlivnění těch receptorů, na které se vážou ty pohlavní hormony. A to tak, že pacientům podáme léky, které se s daleko vyšší schopností vážou na tyhle receptory a vytěsní z té vazby vlastně pohlavní hormony, takže nemůžou realizovat tu svoji činnost nebo tu svoji funkci stimulační na ty nádorové buňky a dochází vlastně k odumřetí těch nádorových buněk. Co je výhodou hormonální léčby, je velice dobrá tolerance. Jednak i aplikace, ale i tolerance, ty nežádoucí účinky jsou minimální. U žen třeba to můžou být logicky vyplývající vlastně z mechanismu účinku klimakterické potíže, protože snížíme vlastně hladinu těch hormonů, to znamená do určité míry nějaké návaly, podcení, někdy nespavost, můžou být trošku změny nálady, ale nedochází k takovým těm zásadním nežádoucím účinkům, jako je padání vlasů nebo nevolnost nebo poklesy krevních obrazů, se kterými se pak pacienti vyrovnávají daleko hůř.